Nejsi Siri Akary? Ne, nejsem, pardon. Ne. Jak to víš, jak to víš? Ne. Jak to víš, jak to víš? Ne, ne, ne! Dobrý den, dámy a pánové, no a tady to je opravdu můj první vlog. No totiž s dalšíma třema youtuberama, s Trospim, s Playem, s těma dvěma se už znám skoro 5 let, což je ještě předtím, než jsem začal na YouTube točit videa. A pak ještě s Hestrengem, to už znám taky docela dlouho, jsme se rozhodli, že si dáme takový menší youtuberský sraz. Takovou přátelskou sešlost, dalo by se říct. V reálném životě samozřejmě, ne v Minecraftu. Takže v neděli 28. listopadu jsem si zbalil všechny důležité věci. Sluchátka, 1000 korun, figurka. Šel jsem na vlak a vyrazil jsem do Hradce Králové. Jdeme na vlak. Tohle to bude zajímavý. Ale bohužel se vyskytl takový menší problém. Počasí nám úplně nepřálo. Už při cestě na vlak docela dost sněžilo, ale popravdě to bylo ještě docela málo v porovnání s tím, co nás ještě čekalo. Sněží. Je tady sníh. Já nevidím nic na telefonu. Taky byla celkem velká zima. No, jako docela jsem se klepal tady na tom videu, jak je vidět. I přes tyhle nepříznivé podmínky jsem ale včas dorazil na vlak a v pohodě jsem do něj nastoupil. Vybral jsem si místo a pohodlně jsem se usadil. Eno, cesta vlakem byla docela dlouhá, ale aspoň teďka můžu říct, že tady to bylo docela dost riskantní. Protože pokud nevíte, tak Trospi a Hestreng se asi 2 dny tady před tím videem odhalili. Takže byla šance, že by možná někdo poznal a potom možná mohl i podle hlasu poznat mě. A to by nemuselo dopadnout vůbec dobře. A opravdu k tomu málem došlo. Ale to ještě uvidíte, hele. Takže jsem jenom tady tím chtěl říct, že by bylo dobrý, kdybyste mohli dát like na to video, už jenom za to, že to je vlog, ale taky kvůli tomu, že jsem docela dost riskoval, takže prosím, pokud můžete, dejte like a dejte odběr, snažíme se dosáhnout 1 milionu odběratelů, takže prosím, dejte odběr, pokud ho ještě nemáte, ale teďka už pokračujeme v jízdě vlakem. Když jsem dorazil do Hradce, tak jsem vystoupil z vlaku a šel jsem hledat Hestrenga, který už tam na mě nějakou dobu čekal. Zdravím, Hestrenga. Ahoj, ahoj lidi, to jsem já. Jsme tady. Dobrý, nikdo se nedívá. My jdeme po ulici, musíme v tajnosti, že ano. No, hrozně sněží. Úplně celý zasněžený. Já taky. Je to těžký, ale jdeme vyzvednout. Poslední dva chábry. Tak tady půjdeme na rande do Mekáče. Jistě, na rande do Mekáče. Trospi zvěřím slyšel. Výborně. Trospi s Playem jsme nemohli vůbec najít, tak nám napsali, že máme čekat na místě. No, tak jsme čekali nějakou dobu, ale pak se stalo tohle. Jo, kde jsou? No, Ježišmarja. Ty Trospi, co tady děláš? Jsi tak velký, že jsem si tě nevšiml. Ahoj, Hestrengu. Musíš jít. No, to jsem já. Krásteční. Hej, pardon. Zdravím tě. Počkej, ty jsi Trospi, ne? Jo. Ježiši, já se musím dívat tak vysoko. Nazdar. Ty jsi ten, Franta? No, já jsem ten, Vladimír. To jsem já. Okay, tak čuho, ne, počkej, hele, já jsem se přiznat, hele, já jsem Siri Akary. Nazdar. Omaga, pravý Siri Akary. Ano, jsi jeden z mála lidí, kdo ví, že to jsem pan, protože teď se tady na nás dívají. Pravý Siri Akary, prostě už. Rychle, musíme pryč, aby nás nepoznali. Takže je to tady Hestreng, Play a Trospi. Ahoj, zdravím všechny fanoušky Minecraftových videí. Potom, co jsme se takhle pěkně sešli, tak jsme vyrazili do Mekáče, si dát nějaký jídlo a jsme pořádně připravený na celý den. Při nás toho ještě hodně čekalo. Ale pozor, předtím, než jsme si vůbec stihli objednat, tak někdo poznal Trospiho. A dokonce se s ním i vyfotil. Jediný, co s tom mám, ale je tady to jedno video, kde teda vůbec nic není vidět, ale to nevadí. Pak tady mám ještě tady to. Teď tady byli týpci. Pozdravili Trospiho, pane bože. Pozdravili Trospiho. Bylo to drsný. Má nás viděli, ano. Tady jo, jakary o 5 metrů dál. Jasně, já jsem futejní. Ale pak jsem si teda objednal jídlo a šli jsme se najíst. Jdeme tady natočit recenzi na výborné jídlo, už jsme si objednali. Tady mám něco. Mňam. Výborně. A ty jsou i další. Ahoj. My jsme tady nelegálně, my tady nemůžeme jíst. Ano, jsme nelegálně, nelegálně. Musíme co nejrychleji, aby nás tady nevyhodili, protože sedíme tak trošku, kde bychom asi úplně neměli. Happy Meal? Happy Meal, ano. Máme? Tak mi to prodali. Počkej, já tady mám takovou hračku z Happy Mealu. To si rekady figurka, můžu se podívat. Pane bože, děkuju. Ne, okamžitě, stát, děkuju. Já zavolám sekuritáka. Jsem někdy věděl, že jsme kámoši, ale jako až takhle. Vážím se to. Já musím zavolat sekuritáka, halo? Pane sekuriták? To je jakary figurka, kámo, to jsem pane sekuriták, pane sekuriták? Jenom naštěstí jsem nakonec nebyl okraden, Trospi mě v poudě figurku vrátil. Ale možná se teda ptáte, na co ta figurka je. Proč jsem ji sebou vlastně bral? Jenom tahle figurka je totiž výherní cena pro vítěze 100 hráčů v reálném životě, který jsme měli v plánu udělat, ale počkat, pane bože. Někdo přišel a poznal Trospiho a měl můj merch. Ale ne, tohle bylo hodně těsný. Jak vidíte, tak jsem to tajně natočil, tak aby nebyl moc poznat, abych nebyl moc podezřelej, ale vůbec jsem nemluvil, aby mě třeba ten týpek nepoznal podle hlasu, protože přece jenom měl můj merch na sobě. Takže tohle bylo vážně těsný.
fanouškem. Je to skvělý pocit. Po tomhle menším incidentu už za náma přišel jenom sekuriťák, který nám ale naštěstí řekl, že tam můžeme sadět, že to vůbec ničemu nevadí, pokud všechno vyhodíme po sobě. Takže potom už jsme se bez problému najedli, všechno jsme vyhodili a vyrazili jsme ven za dobrodružstvím do sněhový vánice. Teď jsme tady v temné uličce, pozor, tak opatrně. Je tady docela temný. To je člověk a zimu. Cože? Jak už jsem naznačil, tak jsme měli v plánu udělat historicky první 100 hráčů plní moje úkoly v reálném životě. A na to přišel čas teď. Takže lidi, chtěli jsme hrát 100 hráčů v reálném životě, ale bohužel jsme jenom 4. Ano. To znamená, že je to hodně blbý, proto šel Jakary nakoupit další hráče a za chvilku přijede, takže uvidíte. Těšíme se. No, žádný hráče jsem nenakoupil, museli jsme se vysadit jenom se 4 nebo spíš se 3 hráčema, protože já jsem byl organizátor, ale byl takový menší problém, museli jsme najít nějaký místo pro tady tu velkou akci, kde by nás nikdo neviděl, kde by se nás nikdo divně nedíval, takže to nám chvíli trvalo, ale nakonec jsme ho našli a historicky první 100 hráčů plníme úkoly v reálném životě mohlo začít. Dobrý den, pánové, no a dneska tady budeme točit 100 hráčů v reálném životě. Co tady jenom 3, ale to nevadí. I tak to zvládnem. Máme tady Hestring, Trospy a Play. Ahoj. A jdeme rovnou na to. Začneme prvním úkolem. A první úkol zní, dotkněte se stromu. Všichni to zvládli, nehraje se na pozici. Takže dobrý. Nehraje se na pozici, tady to všichni zvládli, to byl takový test jako parkour na začátek. Teďka by se mohli dát nějaký parkour, takže 3 skoky takhle s obouma nohama. Hop, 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 hop. A dobrý. Výborně. To byl jednoduchý skok na začátek, hoši. Teďka dáme, že první hráč vypadne, takže pozor, začneme se soustředit. Budeme mít šanci ještě obnovení, možná. A dáme challenge. Šáhněte na červenou popelnici. Máme tady hádku, koukám. Byl jsem zároveň. Byl třetí, Já nemůžeme to rozhodnout, takže máme kamenůžky papír mezi váma dvěma teďka. Takže na 3, raz, dva, tři, jo? Jo, jedna, pína. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Jo, vypadá váš hodat. Trospy. Super play, díky. Takže pozor, musím zabanovat prvního hráče. Lomeno ban. Bum. A sbohem. Takže uši, teďka další úkol, jsou tady jenom poslední dva. Takže, teďka bude, máte 10 sekund, kdo udělá lepší sněhovou kouli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a konec. Koule? A Jejda, stop. Tady ta koule je větší. Podvádění, pozor. Možná trochu podvádění. Diskvalifikace. Ne. Diskvalifikace nebude, ale viděli jsme, že Hestrenk měl větší kouli, takže ten si připil za jeden bod. Play ještě nevypadává, protože měl taky pěknou kouli. Moje koule. Ale dáme teda další úkol. Máme tady pořád dva hráče. A teďka by se mohli dát, kdo mi první přinese list. Dobrý, Hestrenk to stihnul, měl dobrou taktiku. A dobrý, Hestrenk už má 2 body. Pro play to nevypadá moc dobře. Za 3 body už vyhraje. Tak, ale tady na to budeme potřebovat ještě Trospy, Trospy se teďka vrátí do hry. Děkuji. Speciálně, už nemáš šanci vyhrát asi. Pokud se stane zátra, tak možná máš, ale teďka pozor. Teďka bude 1v1 proti Trospimu, každý z vás. 1v1. Takže styčkou? Rukama prostě. Takže mám vládit? Tak jako jemně, pozor. Takže první 1v1, já to odstartuju. První 1v1. 3, 2, 1, teď. Pojď Trospy. Ráno, druhá ráno. Druhá, třetí. Kolik ještě sedíček? Ty vogo. Brutální rána. Hestrenk cívno, takže nezískává bod. Teďka dáme ještě jedno 1v1. Má play, teďka jsem si získat bod. Tak pojď. 3, 2, 1, teď. To je drsný. Ty vogo, takový kombo. Takový kombo. Ty už máš 2 body taky Trospy. To byla výborná akce, Trospy máte na 2 body. Hestrenk má 2 body, play pořád nula. Teďka přijde poslední úkol, ten nejtěžší. Tady už určitě vítěze. Takže, jak vidíte, tak tam nalevo máme opravdu vysokou budovu. Takže vylezem nahoru a kdo dá velký kvůli dolů, tak ten vyhraje. Ne.
Počkej, co? Ne. Byl vtip, jenom jsem chtěl říct. Zbavili jsme se hloupého hráče. Už začíná sněžit, takže si musíme pospíšit, to byl takový vtip jenom. Nemáme tady balík vody, já nemám kreativ, takže bohužel nemůžu si tady dát balík vody. Ale teďka už to rozhodnem. Tady play teda vypadá, protože má 0 bodů, je mi líto. Je eliminovaný. Pěkný výkon, ale dávám ban zatím. A teď se to tady rozhodne. Potřebuje něco, u čeho určitě jeden z vás vyhraje. A bude to kámen, nůžky, papír. Ale ukončíme to kámen, nůžky, papír. Okay, dobře. Okay. Tak jo. Tak pojďte uši. Já zase na tři, jo? Yeah. Takže, prospi. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Je to na dvě výhry, je to na dvě výhry, pozor. Takže jeden bod pro Trospiho. Dobře. Tak. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. No, dva body, Trospi se vrátil do hry a vyhrál. Výborně. Gratuluju moc. Děkuju. Výborně, gratuluju. Gratuluju, mám tady pro vás cenu. Pozor, předání ceny pro vítěze v reálném životě. Cože? Pane bože. Ty jaká figurka. Ty bogo. Je to tady. Není zač. Ale vlog ještě nekončí. Přesně tak, vlog ještě nekončí, protože po tomhle jsme si ještě zašli zahrát minigolf. Cesta tam byla dlouhá a zasněžená a popravdě už jsme měli dost mokro v botech. Ale nakonec jsme tam došli, ale bohužel Play s náma nemohl hrát, protože měl moc starý PCR test, takže ho dovnitř nevzali, což je tak trošku pochopitelný, no. Ale co se nadělal, takže bohužel musel počkat venku. Takže jsme si šli teda zahrát minigolf jen s Hestrangem a s Trospim. A takhle to dopadlo. Musíš míň, jako takhle to je hodně. Hrál jsi někdy minigolf? Ještě. I přesto, že jsme pospíchali na tom minigolfu, aby Play nahoru venku neumrznul, tak to dopadlo velmi dobře, protože jsem vyhrál. Sice byla taková výherní remíza se Strengem, ale no tak to je pořád výhra, takže já jsem spokojený. No ale po minigolfu už byl čas jít zpátky na vlak, který jsem teda já jen tak stihnul. Bylo to vážně těsný, musel jsem i běžet. No, ale nakonec to dopadlo všechno dobře. A musím říct, že to byl vážně zajímavý zážitek. Takže pokud chcete víc vlogů, pokud chcete, aby jsme se sešli znova nebo abyste sešel s nějakým jiným youtuberem, tak dejte like. Ale to už je všechno tady z toho prvního vlogu. Díky moc, že jste se dívali až do konce a naschválnou.